Tak, jak mi některé po jejich společném vystoupení říkali, tak ani sami netušili, co si pro ně za půlnoční překvapení chlapi připraví. Obojí vystoupení vyvolalo bouřlivou odezvu v publiku. Potom za to opět vzala frištátská javořina a hrála další dlouhou sérii dechovek. Po její sérii se losovala půlnoční tombola a poté ji vystřídala kapela Stereo a horký večer plný kvalitní hudby a tance pokračoval do brzkých ranních hodin. Skvělé.